Krásný den, já se teď nacházím uprostřed pokladu, uprostřed zeleného pokladu, můžete vidět za mnou, a tím pokladem je kopřiva. Já jsem Milena Bělíková, provázím vás na cestě ke zdraví a jsem také autorkou roční kopřivové výzvy, protože kopřivy miluju, protože kopřiva je naše super bylinka, protože kopřiva si zaslouží naši plnou pozornost nejenom na jaře, jarem to určitě nekončí. Naopak bych řekla, že jarem to začíná, protože kopřivu můžeme využívat během celého roku. Je to naše super potravina, která si zaslouží pozornost a která si zaslouží být na našem stole každý týden během celého roku. A já to v roční kopřivové výzvě učím, kdy a jak co na kopřivě sbírat, kdy sbírat kořen, kdy sbírat listy, kdy sbírat lodyhy, kdy sbírat semena a co z nich dělat. Jak je dál využívat, protože kopřiva je obrovským zdrojem vitaminů, minerálů, kopřiva podporuje krvetvorbu, je obrovským zdrojem železa, křemíku, hořčíku, vápníku, sodíku, draslíku, jsou tady flavonoidy, je plná chlorofilu, jsou tam další důležité látky, které naše tělo potřebuje a díky tomu snad ladí všechny systémy v těle, od krvetvorby, čistí úžasně tělo, je močopudná, podporuje ledviny, játra, bych na něco nezapomněla, ale určitě zapomenu, působí skvěle na klouby, na kůži, na vyrážky, na popáleniny, na ekzémy, na akné, prostě to využití je obrovské a většinou je známý jenom kopřivový čaj, kopřivová nádivka a možná někdo si usuší pár kopřiv, ale ta kopřiva má obrovské využití. Já jsem například tento víkend dělala kopřivový olej, právě proto, abych měla potom na kůži, na popáleniny, na ekzémy a tak dál, kopřivový ocet. Ten je taky vlastně skvělý na podporu do salátů a má využití jakoby různě v kuchyni, můžou se s ním, tam, kde se používá běžný ocet, můžou se s ním dokyselovat různé omáčky a je to úžasný obohacení jablečného octu, kde vlastně je tam spousta dalších látek důležitých z té kopřivy se do toho octu dostanu. A samozřejmě potom tady mám i sušené kopřivy. Já mám vždycky několik takhle velkých lahví sušených kopřiv. A tohle to všechno, kromě dalších věcí, dneska budu dělat například kopřivovou sůl, takže určitě v kopřivové výzvě budou mít účastníci nový recept, jak si udělat kopřivovou sůl. Pokud vás tohle to zajímá, pokud chcete se mnou obnovit tradici našich babiček a zařadit kopřivu na náš každodenní stůl, nejen na jaře, ale během celého roku, naučím vás to, přidejte se na stránce www.kapkavitality.cz kopřivová výzva. Budu se na vás těšit.